SpaceX, ale i třeba Tesla, Boring Company, Neuralink. Můžu za ně dát ruku do ohně, že se tam bude lidem líbit. Vzorky kosmického jídla, to všechno je na těchto ochozech. Každý fanoušek kosmonautiky nebo techniky celkově by měl tohle muzeum minimálně jednou v životě navštívit. Máte v tuto chvíli nějaké pořady, knihy nebo weby, které byste zájemcům o průzkum vesmíru doporučil, potažmo nějaké tipy na návštěvy, ať už v České republice nebo v celé Evropě? Tak začneme v tom virtuálním prostoru a pak se přesuneme do toho, řekněme, reálného světa. Tak samozřejmě rád bych pozval všechny zájemce na náš web kosmonautics.cz, kde vychází minimálně 2 články o kosmonautice denně. Kromě toho jsme i na sociálních sítích, máme profily na Facebooku, na Twitteru, na Instagramu, máme Discord, máme YouTube, takže ať jste na kterýchkoliv sítích, tak si myslím, že nás tam najdete. Kromě toho si dovolím pozvat na další české weby, elonx.cz, což je web, který se specializuje na projekty Elona Muska, to znamená nejenom SpaceX, ale i třeba Tesla, Boring Company, Neuralink a tak podobně. Doporučuji, pokud jste na Twitteru, sledovat profil Michala Václavíka z České kosmické kanceláře, který velice dobře popularizuje kosmonautiku, píše třeba o aktuálních startech, dává tam informace o tom, o těch družicích, na jakou dráhu se letí a tak podobně. Web kosmo.cz, vzhledově sice retro, ale spousta zajímavých informací. Web astro.cz, to je spíš pro ty, kteří mají radši astronomii, lehkým přesahem do kosmonautiky. Kdybychom opustili české weby, tak samozřejmě weby kosmických agentur nasa.gov, esa.int, potom zpravodajské portály v angličtině nasaspaceflight.com, spaceflightnow.com, pro zprávy z ruské kosmonautiky, ačkoliv neumím rusky, tak oceňuji zpravodajský portál Russian Space Web, který spravuje Anatolij Zak. On píše v angličtině, což je pro generaci, která neměla ruštinu ve škole, velice dobré. Na Twitteru je třeba Cosmic Penguin, kosmický tučňák, který se zaměřuje na čínskou kosmonautiku, takže rozhodně dají se na Twitteru najít mnohé zajímavé weby, které jsou, řekněme, zaměřené právě na kosmonautiku. No a kdybychom se přesunuli z toho virtuálního světa do reálného, tak vřele doporučuji hvězdárny, planetária. V Brně máte úžasné planetárium, kde se pořád něco děje. Je tam spousta akcí, která tam probíhá. Pokud by vás zajímala nějaká muzea, tak určitě Národní technické muzeum v Praze, případně Muzeum letecké v Kbelích. Tam je vystavená návratová kabina Sojuzu, ve kterém letěl Vladimír Remek. Pokud byste chtěli do zahraničí, tak osobně jsem navštívil malé muzeum, ale velice takové útulné, nedaleko od českých hranic na území Německa, kousek od Karlových Varů, ve vesničce Morgenröte Rautenkranz. Je to rodiště německého kosmonauta Zigmunda Jena a on tam vybudoval muzeum. Kdybychom se posunuli kousíček dál, tak kdybyste jeli z Plzně směrem na Norimberg a pokračovali pořád po dálnici A6, tak se dostanete k městečku Sinsheim. Tam je technické muzeum, které má vystavený třeba Concorde, nebo jsou tam americká auta, spousta letadel, do mnoha z nich se dá dostat. A sesterské muzeum Sinsheimu je jenom o kousíček dál, zhruba nějakých 45 kilometrů ve městě. Česky se mu říká Špír, německy Špaja. A tam je technické muzeum, kde mají vystavený, nebo respektive tam mají celou halu věnovanou kosmonautice. Oni tam mají třeba Boeing 747, do kterého se člověk může dostat. Ponorku tam mají z druhé světové války. Mají tam letadla, nějaké lodě. Ale v té hale s kosmonautikou, tak tam je testovací exemplář ruského raketoplánu Buran, nebo sovětského v té době ještě. Je tam návratová kabina kosmické lodi Soyuz. A po
po stěnách, nebo respektive jsou patra, takové ochozy, myslím, že 3 nebo 4 patra, vystavené, naplněné artefakty, které byly ve vesmíru. Rukavice kosmonautů ze skafandrů, kousky tepelného štítu raketoplánů, kosmických lodí Gemini, Mercury, Apollo. Všechny tyhle checklisty, které měli kosmonauti sebou, na kterých si odškrtávali, že už mají všechno splněno, vzorky kosmického jídla, to všechno je na těchto ochozech. Podle mého názoru každý fanoušek kosmonautiky nebo techniky celkově by měl tohle muzeum minimálně jednou v životě navštívit. Osobně jsem navštívil ještě v Nizozemí, u Technologického střediska Evropské kosmické agentury je muzeum, které se jmenuje Space Expo. Není tak velké jako tahle technická muzea v Německu, je čistě zaměřené na kosmonautiku, mají tam zase návratovou kabinu Sojuzu, ve které letěl jejich astronaut André Kuipers. Kromě toho tam mají vystavené třeba raketové motory, některé, ať už je to Vulkan z rakety Ariane 5, nebo celá spodní sekce rakety Ariane 1. Je tam testovací, nebo respektive maketa modulu Zarya na mezinárodní kosmické stanici. Člověk do ní může vstoupit, podívat se, jak to vypadá vevnitř. Takže opravdu tahle muzea jsem navštívil a můžu za ně dát ruku do ohně, že se tam bude lidem líbit. A pak samozřejmě spousta dalších muzeí, ve kterých jsem nebyl. Spousta lidí doporučuje třeba Kennedyho středisko na Floridě, kde je velká expozice. Byl jsem v Kalifornii 14 dní, navštívil jsem California Science Center, kde je vystavený raketoplán, skutečný raketoplán, je tam externí nádraž, je tam spousta dalších věcí, letěné kabiny z programu Apollo, Mercury, Gemini, ale je to z ruky. Do Kalifornie se většinou člověk nepodívá tak snadno. Já jsem tam byl tehdy pozván pracovníkem SpaceX Davidem Pavlíkem a 14 dní jsem u něj bydlel. Takže to je do dneška můj největší zážitek. A pokud byste se někdy dostali do Kalifornie, do LA, tak vřele doporučuji California Science Center. Aha, děkuji. Já bych si chtěl, jestli jste viděl film Interstellar, pokud ano, s námi říkáte. Rád bych řekl, že ano, protože všichni ho chválí, ale já bohužel nemám na filmy čas, takže já si jednou za rok pustím Apollo 13 a tím to hasne u mě. Ale co jsem slyšel od kolegů, tak docela to chválili. Že to není vyloženě, abych tak řekl, hollywoodská slátanina, ale že si dávali záležet, podobně jako třeba u Marťana, kterého jsem teda taky neviděl, tak si dávali záležet na tom, aby to odpovídalo co možná nejvíc realitě. Není zač. Ano. Ještě zeptat, to by nám překvapilo, že vlastně třeba je takovýhle film třeba Marťan, něco, že na to nemáte čas, jako, jak se to stane? Samozřejmě chápu, že děláte toho tolik, že, ale pro toho porovnání to taky možná bylo zajímavé. Věřím tomu, ale když už mám třeba tu volnou chvilku, tak od té kosmonautiky chci vypnout. A radši se věnuju něčemu, kde si můžu tu hlavu vyčistit. A nevěnovat se kosmonautice, nepřemýšlet o tom. Takže viděl jsem třeba i gravitaci. Ale sledování filmů pro mě není způsob trávení volného času, který by mě vyloženě naplňoval. Od raketoplánů k mezinárodní kosmické stanici, od mezinárodní kosmické stanice k dalším družicím, v tu chvíli už jsem byl ztracený. A nabídli mi právě tuhle možnost, která mi v podstatě změnila život. Kdybyste něco mohl poradit svému mladšímu já, co by to bylo? Pokud se lidé dělí na skřivany a sovy, tak já jsem hrdá sova. A najednou jsem viděl, že má startovat raketoplán.